projektu Easy 2 Reuse jsme chtěli slyšet přímo od zdravotnických pracovníků jejich skutečné zkušenosti s používáním roušek v každodenní klinické praxi. Požádali jsme je, aby se zamysleli nad tím, jak se dnešní používání roušek liší od jejich zkušeností během pandemie v roce 2020. Co se změnilo, co zůstalo stejné a jak to vnímají dnes. Sdíleli také výhody a výzvy spojené s každodenním nošením roušek a popsali, jaké vlastnosti by podle nich měla mít ideální maska pro běžné profesionální použití. Když se zamyslíme nad současností, jaký typ masky obvykle nosíte na svém pracovišti? Ve své každodenní praxi používám chirurgickou roušku, především když mám přímý kontakt s pacientem při konzultaci. Používám ji také tehdy, když jdu za pacientem v izolaci, nebo když provádím trasování kontaktů u případu tuberkulózy na oddělení. V takových případech používám respirátor FFP2. Momentálně používám chirurgickou roušku. Pracuji na oddělení, kde nejsem přímo v kontaktu s pacienty, ale musím se pohybovat po nemocnici. Zvykl jsem si tedy, že pokaždé, když se někam přesouvám, vezmu si chirurgickou roušku a nasadím si ji. Chirurgickou roušku používám při očkovací konzultaci u pacientů s oslabenou imunitou. A pak obvykle respirátor FFP2 s ventilem, když musím vstoupit do pokoje pacienta s tuberkulózní infekcí. Takto masky používáme v běžné pracovní praxi. Jak dlouho ji nosíte? Kolik masek použijete za den? Možná použiji tak 3 roušky denně. Pokaždé, když vstanu a odejdu z oddělení, vezmu si novou. Záleží na tom, protože když jdu na oddělení, může to během dne, podle toho, jaký je den, být přibližně hodinu, maximálně 2. Během pandemie, jaký typ masky jste obvykle používali? Jaké s ní máte zkušenosti? Neustálé nošení masky bylo skutečně dost, řekněme, problematické. Člověk měl pocit určité stísněnosti, protože tyto masky velmi těsně přiléhaly a zamlžovaly brýle ještě více než chirurgické roušky. Bylo to trochu nepohodlné v každodenní práci a myslím si, že tím byla poměrně dost ovlivněna i komunikace s pacientem. Bylo to nepříjemnější. Objevoval se i pocit dušnosti a pocit tlaku na hrudi. Během pandemie to bylo výraznější také kvůli delší době nošení. U respirátoru FFP2 bylo během pandemie hlavním nepohodlím kondenzování vlhkosti na obličeji při dlouhodobém nošení, zejména u modelů bez ventilu, které se tehdy používaly. Mně osobně tyto masky poměrně silně dráždily pokožku. Dalším problémem bylo nepohodlí v oblasti uší nebo hlavy, v závislosti na způsobu upevnění jednotlivých masek. Někdy jsme nosili respirátor FFP2, přes něj chirurgickou roušku a navíc ještě ochranný štít. Pak vás bolely uši, pokožka byla citlivá, měl jste pocit dušnosti a špatně jste viděl, protože se všechno zamlžovalo. Bylo to dost nepohodlné, ale bezpečnost byla samozřejmě na prvním místě, i když to bylo docela nepříjemné. Pokud byste měli navrhnout znovu použitelnou masku, jaké vlastnosti nebo prvky byste považovali za zásadní, aby ji bylo možné nosit každý den v práci? Při prvním použití ze strany zdravotníků by bylo možné přidat nějaký indikátor, který by ukázal nebo dodal jistotu, že maska byla správně znovu zpracována. Myslím si také, že směrem ke zdravotníkům by bylo potřeba hodně vysvětlování a osvěty, aby bylo jasné, jak se to všechno používá. Na začátku totiž vždy existují obavy, pochybnosti a objevují se i nevědecké argumenty při hodnocení těchto opatření. Bylo by zajímavé, kdyby masky měly nějaký indikátor, například chemický filtr se změnou barvy, nebo něco podobného, který by signalizoval, kdy je potřeba masku vyměnit. Například, když se nahromadí vlhkost, dojde ke kontaminaci kapénkami nebo z jakéhokoliv jiného důvodu. Myslím, že by bylo opravdu užitečné, kdyby bylo nějakým způsobem označeno, že je čas masku vyměnit. A pokud by mohly být vyrobeny z textilu nebo z materiálu podporujícího prodyšnost, ale zároveň zajišťujícího nepropustnost, bylo by to ideální pro snížení nepohodlí v oblasti obličeje, které je podle mě jedním z největších problémů.